Tak Otu už odrbali o peníze na střelnici, to byla pravá světská ta věc, rychle peníze, vlastně Oto je blbej, nehlídal si peníze, válečky ho prej asi stály, on to sám neví, ale prej se strefil, no, ale válečky stály asi 150 korun a to střílení na růže snad 40 korun, jeden náboj, nevím, vůbec nevím, ale bylo to hrozný, vůbec už se jich nemohli zbavit. Dále si dáme jízdu zkoušet za 80 korun, já jsem omylem zakopl, takže jsem do toho vozíku přímo odpadl a už se ty Holanděni tedy smáli, že jak jsem úplně dal šipku do sedačky, jako úplně, takže paráda. Tohle bude asi předposlední jízda a pak je všechny na Booster Max Sestinu, kde všechny atrakce už se tady zavírají. 80 korun do Snowchat a tam máme Otu, další mozaiku. Takovou formu. Let's go. Are you ready? Jdeme na to. A už jsem mocnou, že to dostal nějaký žeton a jsem se ho teda neprohlíd. To nestil, že nedávali už ty papírový lístečky. Už tak příště mrknu. Tak snad, když jedeme VIP sami, tak dostaneme nějakou pořádnou jízdu, doufám. To nebude odplácnutí. Let's go. Tak jo, jdeme na to. Matička úplně lidu prázdná, jsme tu jediný prostě. Úplně prázdná. Se na to jízdá, paráda. Ty vole, já jsem čurák, ona to celou dobu nenatáčí. Tak sorry, atrakce Snowchat to Ride, 80 korun. Jsem celou dobu natáčel, ale zjistil si, že natáčím, takže jedem teď. Naštěstí maximum ještě není, ale bude každou chvíli už. Díváme vzadu Otu a jdeme na to. Ty vole.
furt moučet. Ale týpek se mi smál, když jsem žuchl do sedačky. Když to nastupoval, tak jsem zakopl a dal jsem šipku do té sedačky, myslím jsem si do té sedačky přímo lehl, místo toho, abych do ní lezl. Na té modrý buně, ten tlem byl nejvíc. To bohužel není natočený, že jsem se udělal natáčet, ale bohužel to netočilo. Děkuju moc. Jo, bylo to dobrý? Bylo to dobrý, no. Tak fajn. Tak jdeme domů. Jdeme domů. Tak si ten můžu trvat? Tak jo. Jo. Tak si ho, tak běž.